John Cena. Ta. Ahoj lidi, já vás vítám dalšího videa a dnes zahrajeme hru, která se jmenuje Skywars. Tady vidíte další, že tady je Teams, Ultracore, tam. A dneska zahrajeme Skywars. Tady vidíte nápis, jaká je adresa, jak se ta hra jmenuje a jdeme na to. Jinak, pokud jste neviděli další díl z mé série, tak se můžete mrknout a já se vám ozvu, až budeme hrát. Takže jsem tady a vidíme, máme mapu Christmas, což není vůbec špatná mapa. Jinak tady vidíme, že ten ostrovek je celkem menší, ale když se podíváte na ten střed, tak berete to zpátky. Takže úkol. Co nejrychleji se vyzbrojit. Já jsem jako vážně? Já bych nejradši něco řekl, ale budu klidnější. Takže toto si vezmeme. Toto. Tak. Tady se vezmeme. Dobrý. Takže jináč. Tady máme další českou. Tak. A teď se jdu vyzbrojit. Tak. A jinak každopádně dneska bych chtěl dát aspoň jeden kill. Takže takhle no ahoj. No, tak jsem umřel, dobře, kdybych. Tohle bylo nečekaně do mě zaútočil. Tak tohle chlapci si zapamatou. Ten dostane. Takže se vám ozvu, až bude další mapa, nemám střih. A máme tady další mapu. Tahle mapa, myslím, že už jsem jí. Tuhle mapu nevím, jestli jsem ji natočil do našeho videa, ale vím, že tam určitě bude. Vím, že tam určitě byl nějaký dům a čínský ten. Něco čínské. Jináč 9 sekund, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jdeme na to! Celkem dobré věci. Takže. Tak. John Cena. Ta. Jinak můžete napsat do popisku videa, co se vám více líbí, jestli John Cena nebo Rocky Brambora. Ta. Ale to se každopádně moc nerýmuje. John Cena, teda. John Cena, ta se rýmuje, ale nerýmuje se John Cena, teda. Omlouvám se, Rocky Brambora, ta. Já mám názor jako Miloš Zeman, bez urážky.
Takže. Tady je další čestka. A máme celkem pěkné věci. Tak. Takže jinak se prohrabu inventář. Je další hráč. Ten by měl být. Takže počkáme. Ještě se můžeme mrknout, jestli není tady nějaké jídlo. Jinak jsem si všiml, že když jsem mrknul ten kompas a mám ho dvakrát třeba, tak to znamená, že mám třeba 1 kill. Aspoň jsem to tak pochopil. Tady nemají jídlo. Tady taky ne. Jako vážně. Tady teď ne. To je také divné. Napište do komentáře, jestli se vám to zdá divné. Mně teda totiž ano. Takže já dostavím cestu na střed. Doufám, že vám to pro vás nebude tak nutné celkem. Nudné. Omlouvám se, že neumím mluvit. Tak se staví podle mě lépe. Víte, co se říká. Ale pokud jste neviděli video, které jsem natočil z bráchu, je to asi 4. část, nevím přesně. Nebo 3, já nevím, to už je hodně sérií prostě. No tak Drahoš má prostě můj brácha pouze má více štěstí než rozumu, podle mě. Když to hodnotím, jako, já jako moc štěstí nemám, bych řekl popravdě. Ten týpek vypadá, že ho sejmu. Moment! Vidíte ho? Víte, koho mi to připomíná? Ano, přesně tak, toho týpka, který mě sejmu. Co to pro mě znamená? Ano, přesně tak. Ale já si myslím, že tuhle mapu jsme točili. Nevím to přesně, jestli jsem ji točil s bráchou, nebo jestli jsem ji točil sám, to ještě nevím přesně. Ale myslím si, že jo, že jsem ji točil, tuhle mapu. Nebo to je jiná, to je tak, když jsem... nejsem si jistý, jo, abych řekl pravdu. Nejsem si úplně jistý. Ale myslím si, že jo. Jinak v případě, kdybyste chtěli mi říct, třeba na co se dneska podíváte, tak já vám to třeba můžu říct, budu se dneska koukat na Iron Man na 3. část. Zajímá mě, jak to s ním dopadne, jestli zhebne nebo jak. To s ním prostě dopadne. Není dopadne. On je za mnou! Aha! Kdybych tam šel, tak bych mu vletěl rovnou do pasti. Nemůžu mu zničit bloky. Kam staví borec? Šance pro mě.
Tak pojď. Tak si na mě pojď. Lidi, držte mi palce. Ano, je to trapné? Přesně tak. No, tak teď je po mně opravdu. Každopádně to byla dobrá hra. Takže teď si myslím, že bude poslední kolo, takže já se vám zase ozvu. Takže máme tady další mapu. Tuhle mapu, abych řekl pravdu, jsem ještě nehrál. Nevím, jaká ta mapa bude, ale budu doufat, že bude super. Už máme 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. John Cena. Cože? Tak to jsem celkem podělal a hodně. Tak já jdu spektátor. Jak to vypadá? Ten typek mě zabil? Ten typek mě zabil, to byl on. To je zmetek, tady tenhle. Tohle nenávidím. Takže, počkejte. Každopádně pro dnešní video by to mohlo být vše. Můžete mi dát odběr, like, koment, pokud chcete, ať nepřijdete na moje videa, tak můžete dát zvoneček. Já se na vás budu těšit. Počkejte, jdu na brigádu, můžu se přihlásit? Já vařím lépe. Doporučuju vám. Milkshake. Takže, teda ahoj.